Eita, é só mulher. Babošky. Nesou. Já jsem je tady měl teda, ale byly hrozně špinavý. Já jsem prala. A prala jsem pečlivě. Všechno jsem nahňácala do bubnu, razila tabletu a potom zmáčkala. Ale prala si... To jsou... Nečum! No na mě, když se mnou mluvíš! Prala si na 60! Ty myslíš? Jo. Že neumím vyprat? Já stále koukám, že ti upadla kus a vyváže. Na to ti neskočím a vyváž se tam lije jako první. Ale já bych ale zavřela si dveře od bubnu, protože tady něco divně páchne. Ty jsi tu a vyváž snědla? Musíš jí ochutnat, než jí dáš do pračky. Věděla, jestli mi ve vyprané budeš chutnat. Ve vypraném prádle? Já jsem myslel, že mě sníš na jího. Než bych tě svlíkla, hlad mě přejde. Já si nejdřív vyperu, pak se budu koukat, jak se převlíkáš. Počkej, jo, já se ti svlíknu sám. To doufám, to trochu hudby, mazlíčku, já k tomu brouknu. Sex bomb! Sex bomb! Ty nespívej, ty se svlídej! Co mám já? Kde je ten sex bomb?